To je v píču. Že? Proč třeba nevoláme předtím, jako předtím přes Discord? Používáme tohle, kde je ta komunikace dost rychle. Že Discord tím skoro nikdo nechtěl, tak proto. Já bych si musel spomenout na staré heslo. Nic, poslouchejte. Hele, Čavín jedou sem, tady školu je kryje. Ze středňákama spotnem to toho, light nám líká tady. No ten Discord dost víc vyhovoval, bo takhle jako, víš jak, tady máš tu citrinu za všechno. Discord mi přijde, že to sám určuje. Jako nikdy. Ale měli jsme to... Měli jsme to dvakrát už ten Discord a prakticky to nikdo nepoužíval. Jo, já to používal, když jsem mezdíval s Jirkou a Zipy. Oh, fuck. Nebo ne? Musí zlehnout. Hele, nevím, kde jsou, jo? Jelikož nám zhasly oči. Oči, pičo. Dragane, máš tam na starost hevinky, jo? Kdo mám to svítky, tak mě krejte. Dá bacha, jsou na letu připraveny. Dávejte bacha, podle Zemana budou aj ten na kopci někteří, jo? Jirko, Ondro, my se můžeme přesunout dopředu trochu, jo? Já tady mám, vole, ještě na stole. Pičo, ze včerejška, vole. Z dnešní, vole, Silvestrova bordel, vole. Nemůžu nic prostor na e-mail, vole. Jste finále, to dělo celé stopa použít na ty heviny, jo? Utlizeno. Ale aby si to neposral mobile. Až se zasvítí, jo, budu v pohromadě. Aha. Tak, máme tu dvě pročeta, ještě jedno chyb. Já jsem nevěděl, ale poslal ho připravený. Bacha, Ondra, pět. Daj si. Aha! Máme tady ještě kuarda. Tak tady je odraženo, vole. Jo. Hele, oni asi jedou. To ještě nevím, z kam mám jeden ever. Peťa. A jsou celý tam hevinky, jo? Pěkně. Můj bacha, kde si tím žil 9 kg? Ondro, zajď ti trochu. Ne, neukazuj si. Ale jsou evidentně po náletu, jo? Taky. Okay. Tady jsou ty vole, tady... legenda! Arnie's back! To se mi nelíbí. Kdybych viděl toho Evna, tak jsem šťastnější. No právě. To stíhače, ne? Pěkně je tady. Jsi spotnal. Já svítím. Tady je ten Ivan. Máme tady další kročeto. Kurva, tu se 103 kurtou druhou stranu netrefil, to je na pytel. Evan už je u naší báze někde, ty vole. Tady musel rozsvítit. No ale je na bázi, že jo. Patrik, musíme to tady přejet, vyjezd to, proč je to nějaká spadmí, proč je to dozad a Evan. Dobře, jdu ho zabít. Počkej, já vezmu zleva.
vystřelený. Ivna, máme u základny. Jo, jo, víme. Kup dorazí. Má dorazí, dostal jsem. Ty vole, Jirko, sorry, jsi mi vzal do rány. No, tak se pojď starat tady o to projekto, vole, protože teď já nemůžu tejknout už. Tak zajeď, já tam vyjedu, vydrž. Pěkná rána tady. Kolik tam máme, maximálně tři? No, ale budeme muset vyjet, jo. Jirko, jsi taky chystanej? Jsem. Ondrej taky, máš HPčka, já nemůžu. Jec. Okay. Já můžu jet tím hebinem dozadu, když chcete. A můžeme na ně jet na jedno, on se krásí. Jirko, vydrž, jo? Nejezd ještě na to. Kurva, potrolujeme dělo, kde je ten pitek? A tady ho ním já. Těma hebinkama ho tam můžete strašovat, ty. Pěkně. Pěkně. Pojďme, jdeme pomoct Listerovi s tím Evanem. Někde musel jít k vám. Jo, tak my jsme vyjeli, takže jsem jel sám koukám. Ty hevinky tam musíte přerašovat. Najeďte tam na ně prostě. No umřem. Už jedem, vydrž. Jo, dobrý. Nemám, nabijím. Už mám na pozici. A už svítí. No, on je někde podle mě, ale kopec. Tenhle, on je tady, v těch keřích někde schovaný. Nebo tak, no. Hele, jeďte, ale nebo tam pána hrdu zabijou. Ten parchant mě zabije. Jedem, jsou všichni na mě. Prakticky. No, Torvágen kouká sem. Ty vole, Ondra, vypacha, v té vodě se dá i utopit, jo? Jo, jo. Arny, ten Torvágen. Ty vole, vy jste tam nejeli po jednom, ty vado. Co neměl napět toho? Bacha, Ivan. Ondro, ty se trošku krej, ty budeš ještě potřeba. Můžeš rychle vyprášit dvě a odjet, počkej se, až budu vystřelený. Jezdím do rány. Ale sám se doplej na ránu. Já to jsem se trošku zase nevidím. Nechceš to zkusit uhrát na remízu? To mám asi udělat, ty vole. Utíkat. Jak nenápadně opatrně s cestama vypadat. No asi jo, jako. Že nevím, jako ta 703 má dost HP ještě. To má. No kdyby mi tam nikdo nedal vlastní ránu, že? Mohl jsem to uhrát. No to už jsem se ti omluvil. Jeď. Tak teď už to bude špatný. Jdou se honit kolem kamínku. Jsou dva, to je to dítě. Ale ten je zase na rán. Ale už to má. Ty vole, ne. Ty vole. Easy! Ty vole. Yeah. Dobrý.